Bude to znít strašně divně, my jsme byli jenom odpoledne bez nich, ale mě Sabča strašně chyběla. Hele, a ty si myslíš, že až se vrátíme, že zvládneme bydlet bez sebe? Právě jsem si řekl, že dneska, že na to, jak jsme prostě byli rozhodnutí takhle, tak že tohle to v nás něco pohlo. Já úplně ale nemyslím, že by za to mohla tady Simonka, nebo aspoň u mě. Já nevím, já to tak cítím už delší dobu, ale třeba i teď, když jste odešli, tak je to trapný. Byly to asi 3 hodiny, ale mě se fakt stiskalo. Já si nedokážu představit to, že my tady jsme spolu nějaký čas a jsme tady fakt spolu pořád, usínáme spolu, stáváme spolu, všechno děláme spolu a teď bychom se měli vrátit a najednou by to nebylo. No a bylo to super. A jakože aj se nám chýbali. Aha, až proč? Ale aj nám to dobře padlo, víš, prostě. Po tom celom pôrode a po tých 9 mesiacoch tehotenstva trošku si vyhodí z kopytka. Ježiš, chudiatko, strašné to bolo. No, náročné proste. Turbo je super simulácia, čo sa týka nejakého režimu, nejakých nervov. Že vlastne OK, keď to dieťa plače, nie vždycky vieme, čo mu presne je a teda to zistí, treba ho ukludniť. Hlavne myslíš, že ho budeme mať na noc? Myslím si, že hej. A hej, je to tvoja šichta. Nočná teraz. No. Ja mám deň na tvoj nočnú. Pravda, že možno turba som až tak neprecítil, ale dosť som precítil to, ako boli spolu s Ľudskou, keď som ich spolu videl. A bolo to strašne cute. Vôbec som to nečakal, že ma to tak vezme. To, že je Jakub dobrý tanečník, to už vím dele, ale ta paruka, to bolo přesný, ako to ja už ako nechci ho vidieť v té paruce. Martina, těšíš se do Hideaway? Těším. To máš plán. Já si myslím, že až to Hideaway si naozaj zaslužíme, naozaj se extrémně těšíme a doufám, že se těšíte s námi. To zaletělo. Mám to všechno nejraději. Čučka mě. Hideaway, kde jste? Hideaway! Užijte si to! Ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. Let's go! Enjoy! Hej! Všetci, čo sme tu teraz, tak všetci akéby už sme kvázi našli to, čo sme hľadali a či by sme boli tu, alebo by sme boli vonku, tak vieš, kvázi už každý z nás vyhral. Asi každý je taký spokojný teraz. Každý už je spokojný proste a aj keby odíde domov. Hej, no. Cítila som sa výnimočne. Podľa mňa to bude jeden z najúžasnejších okamihov. Bolo tam ticho, bolo proste počuť vtáčiky. Rozmýšľam, kam pôjdeme na to rande. Som zvedavý. Kolo toče. Kúpim ti cukrovú vatu, vystrelím ti medvedíka. Pojazdíme si na buracích autičkách. Good. Vnímala som proste len jeho a že tam proste som s ním a že je to fakt, že neskutočný moment, že tam môžem, že tu proste môžem byť. Lásko moje. Takhle ty cvičíš? A mi se tohle cvičení nelíbí. Budeme takhle cvičit? Bude ti chýbať malý turbo? Nebude. Tak asi jsme se dobré o ně starali. Myslím, že dostal turbo patričnou starostlivost a i zaslouženě veľa lásky. Správa, ktorá prišla ráno, ma extrémne potešila, pretože myslím si, že to s Ľudskou zaslúžime. Tak ale ráno ja som to nestihla ani spracovať. Tak ja som práve, že ani nechápal, keď som čítal to SMS, či to je realita, či sa ešte stále snívam. Trošku ma prekvapilo, že sme to vyhrali, ale podľa mňa, že sme boli celý čas spolu a starali sa o neho spolu. Takže zvládli by sme deti, ale ešte ich neplánujeme. Na Hideaway sa určite budeme nejak špeciálne pripravovať. Podľa mňa sa obidva tešíme na to, že budeme mať možno viacej času byť sami dvaja. A čo sa stane okrem toho, tak to sa necháme prekvapiť. Co, Lucinko, tešíš sa na Hideaway? Áno. Jo? Co ty?
Jak pes. Dobře. Ahoj, mamo. Tráva. Srdíčka, blížíme se do finále. Tak vám všem dopřejeme i speciální finální randíčko. Zbyňku, Sabino, vyjdete jako první. Nastrojte se, vaše romantika právě začíná. Hashtag zas, hashtag final date, hashtag kam to asi bude. Dáš Zbyňku. Těším se, ať to bude cokoliv, fakt je mi úplně jedno, co budeme dělat. Klidně budu chytat ryby, klidně budu chodit v pralese, jestli je to úplně něco jiného, klidně budu dělat úplně něco jiného. Já si myslím, že vám se to páčilo a podle mě, že je to vždycky nice, keď si chala něco připravuje pro baby. Seš ale sexuálně přitažlivá samice. Pane bože. Dnešek byl docela dlouhý den, takže jsme si prostě říkali, co by se dalo dělat. No všechno. Charlotte. Píše se to na ch, ne? Charlotte je... Já mám Chlodovík. Jméno? Jo. To je z pohádky z filmu jednoho. A to je jméno, jako to není jméno, to není prostě v českém kalendáři. Charlotte za 10. Zapomeň ty. Můj chlorovík za 5. Zapomeň, dej si 5. Ukončuju tuto debatu, dej si 5. Tak, to je to chvíle. Choceň. Chomutov. Choríš. Co? Choríš. To není. Tak, asi v prvé. Choríši. Choríš. Choríši a choríši. A jo, bych chtěl říct, že mě to tady baví. Chirurg. Chastýř. A co to je? Chastýř, to je z pohádek. Ježiši, není. Dřív býval chastýř. Nula. Zapomeň. Ale to je zapomeň. Chastýř. To neexistuje. No a tak já tobě neuznávám Charlotte vůbec, dej si nula. Tak ty si dej za Chlodovíka. Chlodovík je jasný. Ne. A dám si 20. Ej. Už mě bolí úplně tváře z toho, jak se pořád směju. A mám fakt strašně dobrou náladu.